Neboj se, no. Já se nebojím, já se jenom stabilizuju. Chcete medaili? Jasně, mi stačí bronzová. Ne, když si jenom zlatou. A bronz je vpravo, že jo? Vždycky. Že je bronz vpravo. Cesta k medailím bude pro účastníky letní olympiády dětí a mládeže v Olomouckém kraji mnohem složitější než pro hejtmana, jeho náměstka a místopředsedu Českého olympijského výboru. Ti s cennými kovy u vodáckého kanálu jen pózovali fotografům a kameramanům. Největší sportovní akce v České republice startuje za 6 týdnů. Do regionu přijedou 4000 mladých sportovců ve věku od 12 do 16 let. A to bude pro organizátory pořádná fuška. Při své vlastní zkušenosti můžu srovnat, že se ta náročnost rovná například velkým mistrovstvím světa velkých sportů. V současné době probíhá vrchol kvalifikace, kdy se sportovci snaží kvalifikovat na tuto olympiádu, která začne 26. června tohoto roku. A to jsou oni. Z brusunové sady cenných kovů podle návrhu studentky Kateřiny Ščučkové ze Šumperka, která vymyslela i maskota her Orla Oldu. Medailí bude celkem 686. A bojovat o ně budou mladí sportovci na 34 sportovištích a ve 20 různých odvětvích. Poprvé mezi ně patří šerm. Po 10 letech je v programu her znovu kanoistika. Myslím, že právě tady v Olomouckém kraji, kde se na místním kanále je možná nejlepší mládežnický oddíl české kanoistiky, je to symbolický návrat. Hry letní olympiády pořádá Olomoucký kraj už po druhé. Poprvé to bylo v roce 2011. Ty jubilejní 10. se měly konat už vloni. Covid to ale nedovolil. Jakkoliv to rozhodnutí samozřejmě jako retrospektivně bylo správné, jediné možné, tak to přineslo nějaké komplikace a o to raději se teďka vracíme do toho a jsem zvědav, jak to dopadne. Asi jsme nečekali, že by někdy čeští mladí sportovci nemohli vůbec sportovat, být zavření doma, nemoci trénovat, závodit. A proto si myslím, že tahle olympiáda v Olomouckém kraji je opravdu možná ta nejdůležitější, kdy bude symbolem návratu těch nejlepších českých mladých sportovců k těm vrcholovým výkonům, k možnosti bojovat o olympijské medaile. Slavnostní zahajovací ceremoniál se uskuteční 26. června na Andrově stadionu. Kdo ze slavných českých sportovců zapálí olympijský oheň? To se odtajní až těsně před startem her.